Takže zdravím vás tady u dnešního videa. Dnes si ukážeme ten můj unboxing, přátelé. Jsem tady proto, abych vám ukázal ten notebook. Já už ho mám rozbalen, já už jsem to říkal spoustu lidem, že jsem si ho rozbalil, podíval jsem se, prostě normální diagnostika, kterou jsem chtěl se podívat na ní. A aby to vypadalo ten vzhled, myslel jsem, že to bude třeba poškrábaný nebo zničený, tak jsem se radši na to podíval. Takže za chvilku uvidíte můj notebook, jinak nicméně ty parametry, jak říkám, mám GTX 1650 Titan, plus tam je Ryzen 5 a další grafika, vůbec celkově má to dvě grafiky, který vůbec tohleto pohání, tohle dělo. Šestijádrový procesor AMD Ryzen 5, čtvrtá řada, už jsem tady říkal, a 8 GB RAM, což znamená úplně v pohodě, zvládne úplně všechno. SSD disk 512, zatím to minimálně, teď to zatím na nějakou dobu stačí. Teď jsem si nahrál nějakou ty hry, což znamená, že jsem si tam nahrál CSko a nahrál jsem si tam GTAčko, takže celou noc jsem tohleto dělal a jdu vám ukázat, jak to vůbec celkově vypadá. Já už ho mám teda spuštěný a chci vám ukázat tu klávesnici, všechno. Takže za momentek uvidíte vůbec celkově můj noťas. Vidíte, tak tady je můj krásný notebook, tudíž jsem vám to chtěl ukázat, jak vypadá. Samozřejmě, jak vidíte, tak trošičku kvalitu videa mám horší, nevadí, ale vidíte, že mám tady i klávesnici podsvícenou modře, mám tady i nainstalovaný nějaký ty hry, tady se můžeme klidně podívat, mám tady nainstalovaný Counter-Strike, jo. Ono to teda není moc teďkom vidět, jo, teď jsem si to musel trošičku zaostřit. A jak vidíte, tak začnu zase hrát prostě v pohodě, v klídečku. Takže jak vidíte, tu klávesnici, super klávesnice, takže je to naprosto v pořádku. Takže jo, tak doufám, že mi dáte odběr nebo like. Budu se těšit na další video a uvidíme se pak. Zatím čau.